Kötek Said mi žaje, že k mají napady, které nevymyslí žádné další zvířátka. Na paloučku zeleném sednou si na pařez, vytáhnou hrnec a začnou vařit polnitku. Myška, tam dá sýr, krtek, kaštany, ježek, tam dá třešně zajíc, to vodou zaleje, až se to celé hezky provaří do měka. Tak se ti kamarádi do jídla nepustí. Netrvalo ani jednu celou minutu a v hrnci nezbyla ani kapka polívky. Ježek se jenom dlouze olíznul, lehnul si, jeho bříško však bylo docela bolavé. Zajíc hned usnul, začal pokrapat myška a krtek se nemohli ani postavit. Třešně a voda se spolu totiž nejedí, to si dobře zapamatujte i vy děti, to si dobře zapamatujte i vy děti, to si dobře zapamatujte i vy děti.